Čau lidi, vítám vás na kanálu VQTIL.cz a máme tu pro vás další díl z minisérie Farma. Tentokrát na téma perličky. Když se rozhodnete pro chov perliček, tak bych vás jenom chtěla předem varovat. Perličky jsou poměrně dost hlasitý ptáci, takže když se rozhodnete si dům pořídit, tak se připravte, že úplně v okolí oblíbení nebudete. No každopádně neřvou jako non-stop, ale určitě, když to zaslechnete, tak to poznáte. No každopádně, když se takový perličky rozhodneme doma chovat, tak bychom si měli vybrat, za jakým účelem je chceme chovat. Takže můžete třeba přímo si vykrmit perličky jenom na maso, anebo si můžete pořídit chovní pár nebo chovnou skupinku jedinců, kde následně budete potom ty vejce líhnout a z nich třeba budete prodávat nebo budete nadále vykrmovat a potom jíst. Máme několik barevných variant perliček. No a když už jsme si teda vybrali perličky, víme v jakém poměru je budeme chovat. Když teda máme drobnochov, tak to máme 1:3 až 4 a ve velkochovech máme 1:8 nebo 10. Takže tady máme poměr rozvržení naší skupiny. Perličky, když je teda chováme doma a nemáme proto nějaké boudě, nebo to tak je dobré jim postavit venku přístřešky. Důležité věc, že nehrabou, jo, že spíš oni vyzobávají červíky, milují semena, jo, takže oni jako vám nerozhrabou třeba zahrádku jako slepice, jo, oni takhle typicky jako nehrabou. Co bych tím řekla, mají rádi přístřešky, mít ve výběhu přísun čerstvé vody, mít tam misku, kde nebudete mít v tom nějaký odpad, jo, prostě možná mít to jenom na to krmení, jo, a potom samotnou tu ubikaci, kde budete ty perličky chovat. Podestýlka perliček by opět měla být neprašná a nezávadná, aby nebyla plesnivá nebo přemokřená, měla být suchá a pro perličky vyhovující. No celkově, aby i vám se to líbilo, určitě nejsou vhodné piliny, spíše hobliny. A pokud teda máte perličky na snášku, tak nejenom, že jejich skořápka je poměrně dost tvrdá, tak bych ještě jenom chtěla říct, abyste si do toho výběhu nebo do té ubikace, kde je budete chovat, pořídili snáškové budky. Jo, aby vám nesnášili různě možně po místech, aby měli přímo ty snáškové budky. Když máme teda perličky jako takové a rozhodneme se inkubovat, tak dát si dát do inkubátoru a počkáme toto období, tak období, kdy než se nám ta inkubační doba, než se nám perlička vylíhne, je 26 dní. Pohlavně dospělé jsou perličky od 150. až 180. dne. A když se rozhodnete ještě perličky teda odchovávat, tak mají dost podobné nároky jako kuřata, takže mají dost podobné mikroklima. A když vám perlička dosáhne pohlavní dospělosti, tak by měla mít váhu okolo 1,7 až 1,9 kg. Perličky se dají vykrmovat jak extenzivně, tak i intenzivně. A pokud nevíte přímo, kterou směs koupit třeba pro výkrm perliček, tak je směs pro brojlery. Oni mají poměrně dost podobné ty směsi, jako mají normálně slepice, takže když si koupíte směs pro slepice, tak ji můžete dát i perličkám. To samý platí i o tom výkrmu, tam spíš pro ty brodlery. Jinak z potravy perličky milují červené plody, takže pro perličky jsou velmi atraktivní jahody, rybíz, maliny. Všechno prostě, co je červené. Každopádně na závěr tohoto videa bych chtěla říct, že toto je poměrně dost orientační video a je to spíš takový rychlý úvod do chovu perliček. Takže určitě pokud se chovem perliček chcete zabývat víc, tak je dobré si sehnat nějakou odbornou publikaci nebo se případně sejít s někým, kdo se chovu věnuje. Pro dnešní video to bude vše. Budeme rádi za jakýkoliv like, sdílení, koment a případný odběr. Nezapomeňte zapnout zvoneček, aby vám naše další video neuniklo. Nezapomeňte se podívat na webovou stránku akvarinirybička.cz, odkaz najdete dole v popisku videa. Také se nezapomeňte podívat na facebookový a instagramový profil knížky Generace tajemství sídla lovců. Pro dnešní video se s vámi loučím já, Segra za kamerou a náš nejlepší kámoš Karel. Máme vás tady v hrudní kosti.